Ani bábovečku, kačko. Nedělám, vždycky máš zadatku. Bacha na hodno. To je tvé poselství pro budoucí generace, jo? Hej, nepůjdeme tady testnout gumy nějak? A dělej. Nemrce. Kejtičky. Katy, tety, Katy. A všichni turisti sedí. Zatvář se trošku normálně. Ale tak to když se natáčí, že jo? Jo. Tady nic ale zajímavého moc není. Můžeme to přijít si brácha dává háčka. Thank you.
小点零钱。Myslím si, že to bude větší sranda, ale jako pohodička, sluněníčko. Žebáka, jak dělali tam ti. Uděláš, nespadneš, protože tak vysoko. Protože tak vysoko, aby se spadla drštičku. Pěkně. Máš pingo na pravo, a vaj. Sáš,